to už bagovali. No, naposledy v Brně, když si to vezmu proti Spartě, takže určitě jsem za to strašně rád a dneska hlavně v důležitým zápase Příbramí, kde se nevyhrává jednoduše a hlavně zejména to druhého gólu si vážím, protože tam nás Příbram v druhém poločase zatlačila hodně a ten si myslím, že nás vysvobodil z toho tlaku, protože tam říkám, tam to lítalo a bylo to nebezpečné a pak jsme dali na 2-0 a myslím, že jsme se uklidnili a ten závěr zápasu jsme dohrávali s větším klidem. Většinou hráči, když se trefí víc než jednou zápase, tak říkají, že ten týden byl nic moc na tréninku, tak jak ty se cítil tento týden? A nevím, já si myslím, že to bylo takový úplně stejný jako vždycky a tam říkám, prostě my v těch čtyřech zápasech, vlastně, které nám teď nevyšly poslední, tak i v těch čtyřech zápasech jsme měli víc příležitostí třeba než soupeř a bohužel jsme to nedali a já jsem se tam de facto moc nedostával do těch šancí, spíš jsem to připravoval a tak jsem rád, že jsem se teď v zápase dostal vlastně de facto do dvou a ze dvou byly góly, takže určitě jsem rád za tu efektivitu. Zeptám se na ten první gól, jak to tam bylo, byla to tvoje trefa připsána, byla? Ale... Já jsem říkal, že jsem právě dostal dobrý bound do vápna a jak jsem to kopal ve skluzu, tak já jsem to vůbec nevěděl. Já jsem právě akorát potom vlastně ještě viděl to přes golmana Hrušku, takže já jsem byl vlastně de facto v záklonu a pak jsem jenom viděl, že to bylo v brance, takže já jsem to ani neviděl, pak tam byl vlastně hráč, byl tam Mára Hlinka, takže já vůbec nevím, jestli to byl můj nebo jeho gól. Vinďa říkal pospěch, že to byl můj gól, ale říkám, to je jedno, prostě je důležité, že tam padl a že jsme se dostali do vedení. No, tak to určitě. Tam si myslím, že spíš jsem to řešil zbrkle, protože tam jsem se dostali do dobrého breaku a jsem si to možná mohl ještě víc potáhnout. Já jsem to chtěl dávat spíš, spíš jsem to chtěl centrovat a mě to sjelo, takže to spíš byla taková náhoda, ale tam jsem si to mohl de facto přezít a zachovat se jinak, ale říkám, to už byl závěr zápasu a i tak jsem rád, že jsme vyhráli 2-0 a jsme udrželi čistý konto. Cítíš, že to z vás spadlo, protože opravdu jste byli, dá se říct, ve výsledkové krizi? Určitě, jako 4 zápasy jsme nevyhráli, ale zase na druhou stranu prostě jsme si říkali, že v těch zápasech, říkám, kdyby jsme byli horší a třeba ty šance se vůbec nevytvořily, tak by ta situace byla jiná, ale my jsme ještě v 4 zápasech de facto každý měli plnou příležitosti, akorát jsme je nedávali, tak prostě furt jsme pracovali stejně a teď si říkám, teď se nám to tam dvakrát nám to tam padlo a jsme za to strašně rádi. Takže uleva je obrovská. Tak určitě uleva, samozřejmě, protože teď je i reprezentační přestávka, takže a určitě do té pauzy delší se nám bude pracovat a říkám ještě jednou, prostě tady Příbram je důležitý vítěz, protože tady se nevyhrává jednoduše.